vaše babička do futer? To byla trefa. Teď budete tak pusta. Vydopují, babičce, neboj se. Aha, sponenská hvězda. Není nesladková. Taňa, to by byla dětvá jákovky. Ticho. No, na koho teda jsme? Já jsem si myslel, že jste, jako. No, ale když to teda od kého? Jste to uhodl? Když jsem si myslel na tebe, konkrétně, že jsi. To znamená, byla. Ne, to se skrimujte, tak asi těžko. Stražena. No, já bych říkala, jsem taková myšlenka, mám kec a takhle po mámce. Počkej, jsi myšlenka? Ano, já myšlenka. No, to Slovenka? Počkej, tak ostane, obezbě. Že? Katru. Ano. Katru znám. Ano. Dejte ho. Nevím. Já to To by bývaly vždy nábytok, naše babka bývala za kostelem sama s dědů jenom. Ještě mu to viděla. Ne, to je No čísne. čisté. Maminka, tatínka. Jo. Mazatínka maminku? Ale maminka, tatínka mám na intru. Kdo má tatínek? Tatínek. Kdo robí? A to neznáte, on není bočný, on je ze Slovenska. On bočí. Není bočný. Ano, on je ze Slovenska. Slovák. Udáte oči. Když to bude dělat? Co? Poženo? Nepovím, musíte to uhodnout. To bych je dohodl. No tak to žádejte. A? Tak nechce, to je jasné. Co? Nechce, Nechce. Susek